Otaholub, rovnice řešená s radou. Část 23. Ústup Šafrovu dvoru. Vrťme se nyní do postavení příslušníků SOS, kteří ustoupili na jižní okraj Brandova a zaujali zde nová obraná postavení. Zalistujme opět ve vzpomínkách jejich velitele městeckého. Oddíly Freikorpsu postupovaly velmi opatrně a pomalu. Do dopoledních hodin se přiblížili pod stálou pálbou k okraji obce. Situace ve vesnici byla pro nás stejně nevýhodná, protože nepřítel číhal takřka v každém domě. Nařídil jsem proto část jednotek ústup do okolí budovy Četnické stanice. Vesnice leží na svahu a my jsme z její horní části měli krásný rozhled a výstřel na celý Brandov i zelený důl. Jak se oddíly Freikorpsu přiblížili, zahájili jsme palbu. Před druhou hodinou odpoledne 27. září proniklo do Brandova již asi 200 henlajnovců. Jejich postup podporovali další nacisté ukrytí po vesnici na půdách i v domech, odkud zákeřně stříleli po ustupujících příslušnících SOS z oken, vikýzů, dvorů i záhrad. Jindřich Schubert spěchal s kulmetem na pomoc ohroženým kamarádům svého druhého družstva, ale velitel, strážmistr Dlap, rázně nařídil zakopat se na místě. A měl pravdu. Jejich hnízdo s báječným výstřelem mohlo chránit celou sestavu před obchvatem z boku, a jakýmkoliv nebezpečím stílu, kdyby brandovští povstalci dostali po posily z vnitrozemí. Když se pak hlouček povstalců skutečně plížil lesem, zkosili je první dávky 26 a henlajnovci spěšně ustoupili. Do večerních hodin se podařilo udržet alespoň horní část obce. Ale když povstalci přece jen uskutečnili obchvat po křídle, pro jehož odražení již obráncům chyběly síly, musela zašera brandovská posádka ustoupit na návrší pod lesem na Šaferho. Dříve však vyprostila z obklíčení družstvo bránící policejní úřad, do jeho štěsné blízkosti již povstalci pronikli. Ústupem příslušníků SOS k šafrovu dvoru a obsazení Brandova povstalci boj v tomto koutě pohraničí ještě neskončil. Donedávna byla ze zrážky následujícího dne známa jen tři jména zraněných příslušníků SOS v přehledu patlých a zraněných. Dleska, Suchomela a Petřiny. Zasaďte posily. Povstalci, k nímž se přidal i zbytek německého obyvatelstva Brandova, měli od samého začátku spoury nad hrstkou obránců značnou početní převahu. Hrozilo nebezpečí, že nacisté proniknou slabou clonou a ohrozí horu svaté Kateřiny, Jiřetín a vniknou poté dále do vnitrozemí. Toto nebezpečí si štávní kapitán e, strážmistr Městecký uvědomoval od počátku Henleinovského útoku, ale o posily prosil Mareně. Velitel mosteckého praporu SOS major Poděbracký nevěděl, kam dříve svou poslední zálohu pohotovostní oddíl dirigovat. A tak se na Brandov dostalo až 28. odpoledne. Nové přestřelky u Brandova pronikly již na úsvitu 28. září. Kulomety z obraných postavení v terénu, kde se družstva SOS zakopala, zlomily prozatím každý nový útok henlajnovců kteří se marně snažili proniknout po příkrem svahu do obraných postavení družstev SOS. Ale, co až vůdci Freikorpsu pochopí, že slavinou brandovské ochrany jsou její nechráněná a v prázdnu vysící křídla, a jak dlouho vystačí skrovná zásoba střeliva. A pak přinesli Dleska, dozorce finanční stráže, kterému několik kroků od velitele brandovské čety SOS, Henleinovci prostřelili prsa. Nacisté rozmístili v obci několik těžkých kulometů. Jejich střelci pálili po každém stínu a střelivem nemuseli šetřit. Přiváželi jim ho z Německa v celých bednách. Jen rozhodným útokem a důkladným vyčištěním celé obce se mohlo zamezit dalším ztrátám. Jinak Dlesk nebude poslední oběť. Vyrozuměl jsem okresního četnického velitele kapitána Rodra o situaci a když jsem mu sdělil, že oddíly Freikorpsu používají v boji vojenských zbraní, chtěl mě přesvědčit, že se asi jedná pouze o pistole. Požádal jsem ho, aby byl se mnou a osobně se přesvědčil. Teprve když jsem svou žádost několikrát opakoval, sedl si na tandem motorky, a odvezl jsem ho na místo, kde jsme zaujali obrané postavení. Jen jsme přijeli, nepřátelské kulmety spustili a teprve pak mi uvěřil, že skutečně nejde o pistole. Mostecký pohotovostní oddíl se svými 86 muži, osmi automobily a několika motocykly nezůstal od samého počátku Henleinovského povstání ani jedinou hodinu v nečinnosti a jeho příslušníci se žádnou noc klidně nevyspali. V neděli před Hitlerovým norimberským projevem oddíl obnovoval pořádek v Chebu. 12. září jeho příslušníci potlačili demonstrace v Teplici. Do mosteckých kasáren se již nevrátili. Na telefonický rozkaz z Prahy zamířili do Vejprt, kde několik dní hájili město. A nyní je tedy čekal Brandov. Poslední útok kulometníka Suchomela. 28. odpoledne zastavili na návsi v Malém háji nedaleko od Brandova dva autokary. Velitel Brandovské skupiny tyto posily srdečně přivítal. Hlavně jejich kulometů výhrůžně mířili na střechy domků a hrstka zbylých německých obyvatel rychle přibouchávala dveře a okna a ani se raději neobjevila na ulici. Příjezdem pohotováku se poměr sil před Brandovem podstatně změní. Drusa se seřadila a vyrazila lesními pěšinami k severu. Po několika minutách se rozpoutala první prudká přesilka. To pátrači narazili na hlídky henlajnovců a zahnali je. O úrputnosti dalšího boje bychom se možná nedozvěděli, kdyby po několika měsících 3. března 1939 zemské četnické velitelství v Praze nepodávalo ministerstvu vnitra zprávu o přednostech lehkých kulometů vzor 26. Lehké kulomety se velmi dobře osvědčily při potlačování akcí teroristů. Tak bylo s úspěchem použito lehkých kulometů ČPO Most při znovu dobytí námi ztracené a teroristy obsazené obce Brandov a lesa u obce Malý Háj. Za boje který se o toto místo dne 28. září 1938 mezi teroristy a pohotovostním oddílem zesíleným od SOS rozpoutal, střídili teroristé z pušek, automatických pistolí a lehkých kulometů, z nichž dva byly umístěny na kostelní věži a vrhali ruční granát. Bez kulometů, z nichž byla zahájena účinná palba na zmíněnou kostelní věž a na pozice spiklenců, nebylo by se podařilo ztracené části obce a lesa opět se zmocnit. Jenže touto citací jsme však o několik hodin předběhli události a vkročili s prvním sledem pohotovostního oddílu mezi okrajové budovy Brandova poblíž pásma lesů. Vraťme se zpět. Ručičky hodinek, velitele oddílu vrchního v Hejlíčka, ukazovali několik minut po čtvrté hodině odpoledne. Střelcem kulometu posledního družstva byl závodší Jaroslav Suchomel. Před několika měsíci opustil kasárna třetího hraničářského praporu a ke kulometu neměli v družstvu lepšího střelce. Již u hraničářů byl instruktorem střelby ze 26. Na tento zářivý podvečer u Brandova si vzpomíná velmi přesně. 28. K třetí hodině odpoledne vyjel náš pohotovák z mostu dvěma autokary do Malého háje. Tam jsme se spojili s příslušníky SOS, kteří na nás čekali v obci. Pokud vím, dal velitel praporu major Poděbradský, snad ještě v mostě, rozkaz, abychom vyklidili les až na okraj obce Brandov, která leží těsně na státní hranici. Byli jsme rozčleněni v rojnicích a postupovali jsme lesem od Malého háje směrem k Brandovu, což trvalo asi tři a půl hodiny. Já jsem byl u posledního družstva. To postupovalo na pravém křídle a mělo rozkaz držet se stále silnice, vedoucí od svaté Kateřiny do Brandova. V lese jsme na žádný odpor nenarazili. Zůstali jsme na okraji a čekali zde až do rána. V noci se nesílelo. Bylo ticho a klid. Tu noc si málo tedy z obránců i útočníků zříml. Okolních lesů, z okolních lesů se ještě nezvihla podzimní raní mlha, když brandovští příslušníci SOS vyváděli družstva pohotovostního oddílu do východišť k útoku. Ani povstalci v noci nezaháleli. Mnohé okno i vytíře se proměnily ve střílnu a zbrojovka v zeleném dole připomínala malou pevnost. Jakmile se na svahu před lesem rozvinuli útočící rojnice, zaleskly se nasazené bodáky a blízkly první ohničky výstřelů, zabouřila jim z vesnice na uvítanou prudká palba. Přískoky a plížením se musela družstva probíjet k prvním domkům. Ráno jsem byl určen jako hlídka a měl jsem střežit týl našeho družstva útočícího z lesní školky východně od silnice Hora sv. Kateřiny Brandov abychom nebyli napadeni zezadu. Po 12. hodině jsem byl vyměněn a přišel jsem dopředu, kde jsem pak sám střílel po ordnerech, kteří se často objevovali na okraji Brandova. Jaroslav Suchomel je až příliš skromný, než aby vyprávěl podrobnosti několika hodin 29. září. Dejme proto slovo veliteli Mosteckého pohotovostního oddílu. Jeho služební hlášení je sice značně stručné, ale přece píše. Při tomto boji se závodčí Suchoml obzvláště vyznamenal. Týž útočil kulometem na myslivnu, v níž byli schromážděni ordneři a stěžovali postup příslušníků pohotovostního oddílu na obec Brandov. Svým neohroženým zákrokem znemožnil palbu ordnerů z této myslivny a umožnil tak příslušníkům pohotovostního oddílu bez dalších strát dosíci vytčeného cíle. Tím byl úkol uložený velitelem praporu SOS splněn a Brandov dobit zpět. Závodčí Suchomel byl při těchto akcích těžce zraněn. Spíše to byl okamžik, kdy se rozhodovalo o životě a smrti Jaroslava Suchomela. Jakmile ve čtvrt na dvě se znovu rozpoutala přes silka, dostal to kamarád, závodčí Jaroslav Petřina. Ležel ode mne vpravo asi tři metry a volal, abych mu pomohl. Plížil jsem se k němu a on zase lezl k silnici, kde zůstal ležet. Vypadalo to na břicho. Když jsem se k němu připlížil, nazvedl jsem se a závodčího Jaroslova Suchomela s prostřelným levým ramenem i jeho kamaráda Petřinu s ranou v levém boku přenesli kamarádi na nosítkách přes mnohé překážky obtížným lesním terénem do malého háje, odkud je sanitní automobil převezl do mostecké nemocnice a později po kapitulaci na kliniku profesora Jiráska do Prahy. levička dostala co proto a jenom včasná operace jí zachránila. Na ztracené vartě. Odpoledne, či spíše k večeru, odjížděli oba autokary již bez zranění. Plnou rychlostí projeli novou sí v horách a na samé hranici prudce zahnuli doprava. Když padly první výstřely a dávky z kulometu pohotovostního oddílu, odpovědělo jim z lesa okolo Mnížku mohutné hurá. A do vesnice vtrhl malý hlouček jejich ušpiněných, unavených, zarostlých obránců, kteří již 8 a 40 hodin statečně nezamoužili oči. Na hraničním přechodu mezi Mnížkem a Dojč. A bylo živo. Poslední uprchlíci přešli hranici a chalupy v nížku zůstaly pusté, opuštěné. Místní Henleinovci moc dobře věděli, proč hledají spásu v Německu. Měli na svém kontě připsáno příliš černých hříchů, než aby čekali na vyučtování. Nížek již v minulých letech patřil k exponovaným střediskům nacistické špionáže. Své důvěrníky měl v této vesnici na samých hranicích i Paul Tymmel, pozdější spolupracovník Československé spravodajské služby A54. Jediní Češi v celé vesnici byli finančníci a trojice četníků na zdejší stanici. Jejich společné družstvo SOS hájilo těžké postavení. Lesy se táhly až k vesnici z domů hrozilo rovněž nebezpečí. Povstalci každou noc překračovali hranice. K nejprůčímu boji došlo také až koncem září za překrásného počasí babího léta. Obě družstva SOS, rozmístěná již na bojových stanovištích v prostoru Mníšku, však ze sluníčka příliš velkou radost neměla. Komunikace s pomocí ženistů zatarasovaly již před několika dny. Nyní došlo na zákopy odložili blůzy, přílby i zbraně a v košilích a rajtkách se oháněli lopatami a krumpáči, aby si vykopali v kamenité půdě spolehlivá postavení. Dopoledne jim ze zákopů koukali už jen hlavy a hroudy hlíny stále zvyšovaly před prseň. Ve vesnici v nížku zůstala na stráži jen dvoučená hlídka finančníků s lehkým kulometem. A právě tohoto okamžiku headlinov si využili ke své akce. akci. O půl jedenácté dopoledne padly první výstřely. Z řížské strany, z Deutsche Einsiedlu, se zakously do budovy oddělení finanční stráže na samém hraničním přechodu dva kulomety. Několik rojnic, asi 40 henlajnovců s přílbami na hlavách, za nepřetržité střelby proniklo zprava i zleva přes hraniční potok dovníž Jiná skupina ostřevolovala z hájovny strážného v týlu u překážek na silnici Mníšek Janov. Hlídka finančníků stačila vystřelit jen několik krátkých dávek a pak se musela rychle spasit útěkem. Před polednem ovládli Hernajnovci celou obec a bez cíle pálili na všechny strany. Příslušníci SOS po prvních výstřelek vyskákali se zákopů pro zbraně. Rychle jsem si oblékl blůzu a opasek se sumkami. Ze začátku jsem neměl čas ani na přílbu. Začali jsme povstalcům odpovídat, ale mezi domy jim palba nemohla příliš uškodit. Po silnici k nám kličkovala naše hlídka s kulometem. Naštěstí oba finančníci ve zdraví doběhli. Velitel Čety a mého družstva vrchní Cejnar zatím zorganizoval obranu. Vzpomíná příslušník družstva SOS z Mníšku Ladislav Krásný. Povstal si se v Mníšku Obě družstva SOS příliš nestarali. Měli lákavější příležitost. V celnici vylomili dveře všech místností a co našli, ukradli. Pak došlo na četnickou stanici, kde byly uskladněny odebrané radiopříjmače z celé vesnice. Nezůstal tam ani jediný. A také žádné okno celé. A z nábytku jen třísky. Henlajnovci místnosti úplně demolovali. To, co však hledali tajné dokumenty, zajímající především nacistickou spravodajskou službu, která stála v pozadí všech akcí sudetnímerského frékorpsu, nenašli. Ani četníky, kteří ještě vykonávali rezortní službu a byli naštěstí právě na obchůzce. Oba se pak připojili příslušníkům SOS. Protiútok. si nedá se nic dělat, takhle je z vesnice nedostaneme, Vrchní cejnar nařídil zastavit palbu a schromáždil svou posádku na okraji lesa. Nedá se nic dělat. Musíme jít do protiútoku. Ten Henleinov si nevydrží. Příslušníci finanční stráže, vojáci, záložníci, z aktiváky i četníky nasazovali na pušky, bodáky, přitahovali řemeny přílep a přibrali do kapeze z bedniček další ruční granát. Pak obě družstva skrytě vyběhla do východišť k protiútoku. Mnišku si toho zatím nikdo nevšiml. Měli důležitější starosti. Rabování. Konečně se ozval ostrý hvist Cejnar píšťalky. Cejnar kryl se svým hloučkem silnici. Já postupoval vpravo od něho společně s vojinem Františkem Hlesem, Maďarem i Lesem, Maďarem, kterého nám přidělilo mostecké posádkové velitelství jako posilu. Ferenc se mě držel od prvního dne. Uměl jsem maďarsky a mohli jsme spolu hovořit jeho mateřtinou. Vystřelili jsme první rány proti povstalcům, kteří pobíhali zaskočení mezi stromy a oni nám začali hromadně odpovídat. Konečně jsme se dostali mezi budovy ke kostelu. Začal klepat německý kulomet. Odhal jsem, že střílí ze zbyt hřbitovní zdi. S Ilesem jsme zaléhli, kryli jsme se, jak jsme jenom mohli a zahájili rychlou palbu. Vyrovnal jsem vedle sebe několik zásobníků, abych neměl pro ně daleko. A najednou tfu, rozletěli se, jak je zasáhla kulka. Sploštělá ležela vedle nich na zemi. Tak koukám, odkud se na mě povstalci zasíleli. A oni byli na kostelní věži. To bylo pro nás nepříjemné. Ferenc sakroval. Střela mu utrhla kus prstu. Posílal jsem ho zpět na bojové stanoviště, ale obvázal si ruku kapesním obvazem a sliboval, že jim to teď ukáže. Z kostela však byli na nás dobře zastříleni a my jsme na ně navěš nemohli. Musel jsem se krýt a přitom jsem nabíjel jeden zásobník po druhém. Jen jsem volal na Ilese, kraj si hlavu! Konečně střelba na chvíli ustala. Kulomet nařbitově utichl kdo si hodil po kulometníkový granát, no a ten zmizel. Osiřila zřejmě i kostelní věž. Teprve teď jsem se ohlédl po Ilesovi. Ležel, jako by spál. Tak co, Ferenc, jak je? Volám na něj. On nic. Připlížil jsem se, obrátím jej kváři k sobě a vidím, že je zle. Celou blůzu měl od krve. Řinula se mu z krku. Rychle jsem přivolal dva finance. Němci měli naštěstí dost práce, aby kryli ústup svých lidí a nás nechali v klidu. Odnesli jsme Ilese do, do, skrytu, tam jsem mu krk obvázal rychle ručníkem a vynesli jsme ho na bojové stanoviště. Měl štěstí. V Mostecké nemocnici a později v Praze jej přidávali dlouho dohromady, vzpomínal Ladislav Krásný. Větší část Nížku tak opět drželi příslušníci SOS. Cejnar, kunášel, krásný, dozorce tonda zahradník, štábní šimandl, vojní hladík, turek a ostatní, celá dvě družstva. Henlajnovci z druhé strany hranic sice neustále stříleli, ale dalšího útoku se již neodvážili. Myslím, že jsme měli dobrou mušku. Při naší palbě a protiútoku padlo celkem pět povstalců. Ještě než jsme museli ustoupit, viděl jsem některé ženy z Mníšku chodit ve smutku, v Černém. Německé vojsko až k hranici nepostupovalo. Věděli jsme, že se zastavilo někde v prostoru Sajdá Nouhajzen a zde čeká na rozkaz k útoku proti Československu. Donesli nám to někteří místní Němci, antifašisté. S nimi jsme dříve úspěšně spravodajsky spolupracovali. Za přimhouření oka nad jejich pašováním nám přinášeli zajímavé informace. Když odcházeli v září za hranice, stavěli se na stanici a říkali, musíme, jinak bychom zde mezi ostatními nevydrželi. Naši Němci samotní by asi proti nám nešli, ale mezi povstalci bylo hodně lidí z Neuhausenu a ti strhli i Henleinovce z Mníšku, dodával Ladislav Krásný. Přestřelka v nížku trvala až do 11 hodin v noci. Pak ve tmě bouřily jen jednotlivé rány. Spojení s vyšším velitelstvím SOS bylo přerušeno. Tamní četa věděla, že byl vyhlášen nejvyšší stupeň pohotovosti a očekává se vpád nacistické armády. Odpočívat nešlo, proto nikdo neodpočíval. Ostatně, kdo ví, co velitele Freikorpsu odnaproti během noci napadl. Dlouho po půlnoci. Zaslechla hlídka u záseku na silnici ke klínům podezřelý šram. Praskající větvičky proz prozrazovaly, že přichází několik mužů. Stůj! Nebo střelím! Nebrevni, to jsme my, hlídka z klínů. Za chvíli stál příslušník SOS Karel Šimůnek před velitelem Čety a odevzdával mu zapečetěnou obálku. Včera kolem desáté v noci schromáždil velitel v klínech celé své družstvo. Potřebuji dobrovolníka, který by došel s rozkazem velitelé roty do Mnišku. Celý den slyšeli o tamtud prudkou palbu. Velitel družstva Krakowska se po nich rozpočitě podíval. Ten je ženatý, tamhle ten také. Z celého družstva se nepřihlásil nikdo. Když jsem to viděl, přihlásil jsem se jako spojka sám, vzpomíná později Karel Šimunek. Po mém příkladu se přihlásili ještě dva strážníci z mostu. Za temné noci, vyzbrojení puškami a rušími granáty, nastoupili jsme o 23. hodině cest. Přes nebezpečí a překážky dostali jsme se na okraj lesu u Mníšku. Byl neustále osvětlován a ostřelován. Vrchní cejnár rozlomil pečetě. Očekával rozkaz k zahájení nepřátelství. Když si papír přečetl, zmačkal ho a strčil do brašny. Tak nám velitelství píše, mládenci, že máme prý šetřit životy a že se rozhodlo v zájmu zamezení strát nedobývat mníšek zpět. Hoši, vraťte se do klínů a vyříďte veliteli, ať volá narodu, že jsme vesnici vzali zpět sami a měli jen jediného raněného. Zůstalo jen trpké zklamání. Začalo se jim zdát, že to s bojem vypadá všelijak. Když 29. dojel od Brandova do Mnížku pohotovostní oddíl, vyklidili Henleinovci poslední postavení na československém území a stáhli se i ze zdemol zdemolované celnice. Státní suverenita v byla obnovena. A Brandov? Ačkoliv vrchní strážmistr Hoke, z velitelství četnického oddělení Most, před polednem 29. září 1938 hlásil ministerstvu vnitra, že se velitel praporu rozhodl zájmu zamezení strát Brandov nedobývat zpět, povstalci přece jen z větší části obce ustoupili. Měli ještě čas chránění palbou SA z protější straně hranice odvést své padlé a raněné do Saska. Lipský rozhlas později přiznal, že padlých v boji o Brandov bylo 15 a zraněných 25. O několik hodin později však Brandovská skupina SOS odcházela sama. Se svěšenými hlavami se vraceli obránci z bojových stanovišť k malému háji. Grosy z nich se ohlédl dolů k městečku a zahrozil k hranicí pěstí. My se jednou vrátíme, slyšíte? My se ještě vrátíme a pak běda vám! Odpovědělo mu jen mrtvé ticho, rušené údery kladiva, kterým Henleinovci přibíjeli první slavobránu. Jsme schopni zahájit zoufalý boj? Enfant terrible! Národně demokratické strany poslanec Rašín v nichovských dnech odpověděl na tuto otázku při zasedání koaliční padesátky, která se sešla odpoledne 30. září 1938 kladně volal otevřeně do dveří svých ustrašených parlamentních kolegů. Nezvednu ruku pro kapitulaci, jsem pro válku! Jak výrazně kontrastuje s jeho odhodlanými slovy Chamberlainův výrok, který pronesl několik hodin poté k davu zvědaných zvědavých Londýňanů. Zajistil jsem mír naší době. Můžete jít domů a spát klidně ve svých postelích. A Londýňané šli zatímto Československo prožívalo nejstrašnější hodiny 20 let své existence. Z dálnopisného přístroje centrály hlavního štábu vyběhl pásek papíru s několika znaky. Volá Palacký. Důstojník se šňůrami dozorčího okamžitě zamířil k obsluze. Račická ústředna žádala generála Syrového. Hovořil generál Krejčí. Konečně se podařilo navázat spojení. Po chvíli čekání dva podůstojníci telegrafisté podle diktátu obou nejvyšších představitelů státu a armády mohli spolu hovořit. Zde generál Sirový, co si přeješ, bratře generále? Tady generál Krejčí. Jsme velmi znepokojeni konferencí čtyř v Mnichově, která jistě bude jednat na náš účet. Je nebezpečné, bude-li Hitler vycházet se souhlasu k ústupkům, jež dala stará vláda. Těmi ústupky, podle mého soudu, není vázána dosud vláda tvoje. A tak bez parlamentu není možné, též podle ústavy, činit ti komukoliv územní ústupky. Je třeba vzít toto a říct si to též spojencům, že náš voják nikdy nevydá a žádným rozkazem ho nikdo nepřinutí vydat pevnosti, než konference skončí, budeme v situaci, že se budeme moci úspěšně bránit. Síly jsou vlastně v rovnováze na naší straně pevnosti a morálka, jakou nemá žádná armáda. Generál Sirový obezřetně diktoval praskému telegrafistovi svou odpověď. Nová vláda musela přijmout za základ to, co bylo již slíbeno spojencům. Hitler ovšem chce daleko více. Na to ovšem my přistoupit nemůžeme za žádných okolností. Bohužel, naši spojenci jsou zbabělí a v poslední chvíli, když už mělo dojít k boji, se toho polekali a se svým záludným způsobem přece jen zase zahájili nová jednání a dochází k měchovské konferenci. S Ruskem se stále ještě jedná. Taková je dnešní situace. Panec. Vyškovský aparát začal okamžitě znovu pracovat. Všech, k čemu jsem rozuměl, odpovídal náčelník hlavního štábu. Chápu situaci, ale nechápu, aby se stálo jed, stále jednalo o nás bez nás. Nejsme přece Habéš a stojíme tu se silnou armádou, která je sto snésti německý úder. Znovu se ozval generál Sirový. Naše opevnění na mnoha místech je dosti vzdáleno od našich státních hranic, takže může být lehce předpolí opevněné linie obsazeno německým vojskem. Takže nemůžeme vycházet i z předpokladu, že neodstoupíme ani pít našeho území. Nemůžeme se pouštět do boje úplně sami. Opuštění od spojenců, poněvadž by to znamenalo, přiznáme brutalitě Hitlerové, vyhubení našeho národa. Krejčího stanice opět spustila. Vím, že určitou část území bychom předatí museli a mohli, ale opevnění musíme držet a hájit. Jak jsem již podotkl, vojáka našeho nikdo ani násilím z opevnění nevybudí, respektive nepřinutí ho, aby opevnění vydal. To vojáci přísahají spontánně podle hlášení jednotlivých velitelů. Všeho jsem si plně vědom, odpovídal ministerský předseda generálu Krejčímu. A také na to upozorňuji. Pan prezident též tuto situaci zná. Budoucí jednání ukáže, jak se toto vyklizení bude moci provést, kdyby k němu muselo dojít. Hikes ještě doklepával monotonním rytmem písmena a čísla závěrečných značek, a když generál Sirový odešel, byl telegram 2408 z 29. září 1938 na pomocném telegrafním úřadě hlavního štábu založen. Ministerský předseda netušil, že náčelník hlavního štábu od přístroje na bojovém stanovišti velení armády v Račicích neodešel. Naříl dozorčímu důstojníkovi, aby mu znovu spojil Prahu. Telegrafistovi se chvíla ruka, když vyklepával první slova nové depeše. Panu prezidentu republiky. S obavami pohlížíme na konferenci v Nichově, kde bez naší účasti se dnes budou dělit o naše území, zatímco naše armáda asi ve dvou dnech bude úplně pohotova zadržet útok snad všech sil Německa bez velkého nebezpečí. Nepůjdeli proti nám Polsko, západní velmoci dosud neustupovali Hitlerovi z obav před možnou válkou. Nechť jsou však vyrozuměni, vyrozuměni že dnes bude velmi těžko naši velmi dobře vyzbrojenou armádu s výbornou morálkou stáhnout, zejména z opevnění a postavit ji před, před, fakt, že bez jejího zásahu se stát oklešťuje. Je proto třeba řádně a rázně se téšíš jednou ohradí, ohraditi proti Hitlerovým požadavkům. Podepsán Generál Krejčí. Telegram s číslem 2409 Kurír okamžitě doručil na Pražský hrad kancléři prezidenta Beneše. Zprávy, které současně došly z Francie, Anglie a Německa, nevěstily nic dobrého. Nacistická česká čestná jednotka v Mnichově vítala jednu delegaci za druhou. Čtvrt hodiny před jednou hodinou odpoledne započela v hnědém domě konference nacističtí ceremoniáři dělali vše možné, aby ji vtiskli ráz klasických mezinárodních jednání minulého století, ale ani toto pozlátko nedokázalo zakrýt jen příliš dobře zinscenované divadlo. Od prvního okamžiku bylo všem jasné, že Německu jde pouze o souhlas s Hitlerovým diktátem. Protáhlo-li se jednání až k půlnoci, potom pouze proto, že mnichovský personál nedokázal včas vyřešit administrativní otázky a státníci museli dlouho nečinně čekat na překlady a další formaly. O podstatě sporné záležitosti se dohodli až příliš rychle. Hitler se usmíval. Měl radost, ale současně ho hnětlo, že ztrácí prozatím možnost uskutečnit své velké řešení kterým nazýval v kruhu nejbližších spolupracovníků zničení Československa. Chamberlain se později večer již netajil upřímným zýváním. Francouzi se chovali ostudně. Kirk Patrick o jejich delegaci později napsal. Byla to skupina na smrt vylekaných lidí, kterým se ani dost málo nehnulo svědomí nad tím, že se podíleli na rozkouskování svého spojence. Generál Krejčí neměl v Račicích po rozhovoru se Syrovým stání. Nařídil štábu letectva, aby připravil k okamžitému vzletu dopravní letou. letoun. Ten zanedlouho skutečně z výškovského letiště odstartoval. Obletěl široký okruh nad městem, nabral výšku a zamířil ku Praze. U prezidenta republiky se nechal ohlásit společně s generálem Syrovým. Doprovázeli je zemští vojenští velitelé. Dnes velitelé tří polních armád. Havlíček, armádní generál Sergej Vojčechovský, Jirásek, divizní generál Vojtěch Luže a Neruda, armádní generál Lev Prchala. Ta jména Havlíček, Jirásek, Neruda byla krycí jména. Beneš je přijal v knihovně. Vedoucí činitelé armády byli jednotní. Ať se velmoci dohodnou jakkoliv, zmobilizovaná na hranicích a v pevnostech rozložená armáda by nesnesla, aby byl nátlak přijat. Musíme do války. Armáda má svou povinnost bránit území republiky. Chce jít a půjde do boje. svou generalitu dobře znal ve slavnostních uniformách, z přehlídek, banketu a audiencí, ale neviděl jí dosud v prostých uniformách a některé se slzami v Později o této generálské návštěvě napsal. Nepřešli nikde dovolenou mes ve svém postoji generálu k vrchnímu veliteli. Ale byly to prozby i výstrahy důrazné. Jenže ten týž Beneš jim obratem říká. Je dobře, že jste přišli. A je správné, že jste mluvili tak, jak mám mluvití československý boják. To, co žádáte, je vaší povinností žádat a dělat. Je ke cti československému vojsku. Ale já jsem v jiné situaci než vy. Já musím vidět celou naši situaci vnitřní i mezinárodní. Všechny složky toho, oč nyní jde a všechny důsledky, které by naše eventuální kroky měly za následek. Především se mílíte, že by se Anglie a Francie k nám připojili. Půjdeme-li půjdeme do války, tak do ní půjdeme sami. Bylo by ode mne lehkomyslné, kdybych chtěl vést národ na jatka v této chvíli v izolované válce. Beneš ještě několika větami obhajoval své stanovisko. Byl přesvědčen, že má pravdu. Zdálo se však, že ho již někteří generálové neposlouchají. Odcházeli nespokojení a zatrpklí. Generál Kajčí měl plnou pravdu. Mnichov to byla katastrofa. Územní ústupky, o kterých se konference dohodla, připravili Československo nejen o rozsáhlou pohraniční oblast, přetěli životně důležité komunikace a urvali často celá průmyslová odvětví, ale zbavovali republiku současně převážné většiny jejího pohraničního opevnění. To však zatím netušila ani generalita. O půl druhé ráno, 30. září, přivedli nacističtí diplomatičtí úředníci do konferenčního sálu Československé pozorovatele. Jímž do této chvíle v hotelu Regina věnovalo milou pozornost zejména gesta. V místnosti zůstali již pouze britští a francouzští delegáti. Předali československým diplomatům text dokumentu a řekli, že československá odpověď není očekávána. Dohoda se považuje za přejem předem přijatou. Ashton Ovetkin, ostatní včera večer při náhodném setkání v hotelu, československým pozorovatelům sdělil. Nepřijmete-li, budete si muset uspořádat své záležitosti s Německem sami. To znamenalo válku. Spojení s Prahou dostali zdecení diplomati neočekávaně obratem. Od třetí hodiny ráno několik členů pražské vlády horečně pracovalo. Hledali snad východisko z kritické situace? Ne, nikoliv připravovali opatření, jak zabránit lidovým demonstracím. Otevřeně se k tomu po deváté ráno přiznal ministr vnitra Černý. Není čas na diskuze. Je třeba se rozhodnouti, řekl ostatním ministrům a podotkl, že společně s doktorem Bukovským pracují od časného rána na tom, jak zvládnout očekávané reakce lidu, jak o tom svědčí výkaz četnictva, soustředovaného okamžitě do Prahy. Za prvé, Pražský hrad. Asistenční rota štábního kapitána Plotka. Šest výkonných důstojníků a 203 četníci. Za druhé, Štefánykova kasárna. Kapitán Svoboda se 101 četníkem. Za třetí, Mateřská škola v Jozefské ulici. Nadporučík, výkonný, Roubera se 78 četníky. Za čtvrté. na krále Jiřího brat. Major Krutina se dvěmi důstojníky a 79 četníky, kteří se střídali ve střežení Vinohradského rozhlasu. Za páté. Štávní budova v Karmelické ulici. Major Steiger s 39 četníky. Ministr vnitra Černý stál během necelých 24 hodin do Prahy stáhl přes 500 četníků. Pražská policie opustila svá stanoviště, kde měla chránit hlavní město před útokem nacistických výsadkářů a byla rovněž dirigována proti případným demonstracím českých občan. Vláda i prezident souhlasili s kapitulací. Ostatně Opakovali stanovisko svých kolegů, svržených mohutnými demonstracemi před několika dny. Do 12 hodin 30. září, kdy směla vláda přece jen podle svých nových anglo-francouzských dispozic sdělit své stanovisko, zbývalo několik dlouhých hodin. Mohla se najít síla, schopná čelit kapitulaci? Dopoledne se politická skupina poslanců rozhodně žádajících obranu proti nacistické agresi kde KSČ zastupovali především Klemen Gottwald a Váta z Václav Kopeský, pokusila přimět několik ministrů k podání demise. Tím by padl syrového kabinet. Prezident však po podání první demise rázně volal ostatní ministry k pořádku. Hlavní opora, široké vrsty obyvatelstva byly záměrně dezinformovány a cenzura nepropustila o skutečných podmínkách Michovského diktátu ani jedinou zmínku. Debatovalo se ještě o další krajině. Pokusu o převzetí politické moci komunistickou stanou Československa. Nechyběly výzvy důstojníků hlavního štábu, kteří se s podobnými žádostmi obrátili na vedoucí představitele strany. Přijmout podobnou myšlenku však bylo nemožné. Vyvolat občanskou válku v okamžiku, kdy na hranicích země čekal nepřítel, připravený ke vpádu, by bylo nerozumným hazardem. Jediným východiskem mohla být vláda Lidové fronty všech protifašistických sil. Komunisté již udělali vše, aby vznikla a odrazila nápor fašismu. Žel, buržoazie tomuto kroku zabránila.